Dovolte mi, abych vás seznámil s našimi dvěma studijními programy, které slouží k přípravě pro vykonávání povolání učitele tělesné výchovy a v rámci nichž můžete získat i poměrně zajímavé další kompetence pro vykonávání dalších případných povolání. Názvy těchto studijních programů v bakalářském stupni nesou tělesná výchova a sport se zaměřením na vzdělávání a ten druhý studijní program má ještě složitější název vojenská tělovýchova, tělesná výchova a sport se zaměřením na vzdělávání. Tyto názvy jsou z toho důvodu, aby plně vyhovovaly metodikám Ministerstva školství a Ministerstvu obrany, protože se jedná o studijní programy, které jsou těmito dvěma ministerstvy schvalovány a posvěceny. Co je pro tyto dva studijní programy společné, že tedy standardní doba studia v bakalářském stupni je 3 leta, ale teprve po dokončení navazujícího magisterského studia se absolvent stává plně kvalifikovaným učitelem tělesné výchovy. A to jednak pro střední školy, ale i pro druhý stupeň základních škol. Přijímací zkouška na oba dva tyto programy má společné části. První částí je talentová zkouška, která je složena ze 4 částí, a sice z atletiky, gymnastiky, plavání a sportovních her. Za každou část talentové zkoušky je možno získat 0 až 100 bodů. Studijní program vojenská tělovýchova má navíc zkoušku zjišťující speciální tělesnou připravenost pro výkon povolání vojáka. Tato talentová zkouška je hodnocena 0 až 300 body. Druhou částí přijímací zkoušky je potom test obecných studijních předpokladů, kde je možno získat 0 až 400 bodů. Připomínám, že do druhého kola postupují pouze uchazeči, kteří získali v každé části talentové zkoušky alespoň 1 bod. To znamená, pokud byste z některé části získali 0, v přijímacím řízení jste bohužel neuspěli. Řádný termín talentových zkoušek je o víkendu v sobotu a v neděli 23. a 24. dubna. Pro studijní program vojenská tělovýchova je test speciální tělesné přípravy naplánován na pondělí 25. dubna. Obdobně náhradní termín talentových zkoušek probíhá o víkendu 14. a 15. května a následující pondělí 16. května navazuje tedy ten specifický test pro vojenskou tělovýchovu. Termín písemných zkoušek je stejný jako na všechny ostatní studijní programy. První týden v červnu, čili od 1. do 3. června. Řádný termín. Náhradní termín je o 2 týdny později, od 13. do 16. června. Nyní několik slov k charakteristice těch jednotlivých studijních programů. V rámci té tělesné výchovy a sportu se zaměřením na vzdělávání plánujeme do prezenční formy studia přijmout přibližně 120 uchazečů. Do kombinované formy potom ty počty optimalizujeme tak, aby se nám zapsalo 20 uchazečů. Co se týká obou dvou studijních programů, tak 75% studijního plánu je společných. V rámci 25% si student může zvolit buď specializaci, nebo takzvané zaměření. Ty specializace, které se nabízí, jsou první je možnost studovat podle plného studijního plánu, který v sobě zahrnuje studium trenérské specializace.
Tím studiem trenérské specializace získáváte rozšiřující kompetence, kdy tedy kromě toho, že můžete po absolvování vykonávat povolání učitele tělesné výchovy, je možné po absolvování bakalářského studia získat trenérskou kvalifikaci, obvykle trenéra druhé třídy v příslušném sportu, a po absolvování navazujícího magisterského studia potom získat tu kvalifikaci nejvyšší, obvykle tedy trenér první třídy. Dále nabízíme specializaci výchova v přírodě. Jak již název napovídá, ta specializace je orientována na sporty, které jsou realizovány v přírodě, ať je to lyžování, kanoistika, cyklistika, turistika, ale samozřejmě se zaměřuje i na další outdoorové aktivity, které jsou stěžejní náplní této specializace. Poslední z nabízených specializací je specializace výchova ke zdraví. Ta umožňuje absolventům především na střední škole učit i předmět, který nese název výchova ke zdraví, má oporu v rámcově vzdělávacích programech a obvykle se vyučuje v jednom ročníku na střední škole. Takže absolvováním té specializace vlastně získáte trošičku širší uplatnění než pouze jednooborový učitel tělesné výchovy. Ten druhý studijní program, vojenská tělovýchova, tělesná výchova a sport se zaměřením na vzdělávání, má 75% studijního plánu společné s tím programem tělesná výchova a sport. 25% tvoří ta samostatná vojenská tělovýchova a tento program je velice specifický tím, že přesné počty přijatých studentů reguluje každoročně Ministerstvo obrany dle svých potřeb. Obvyklý počet je 5 studentů v prezenční formě, 5 studentů v kombinované formě, ale je možné, že se ty počty mohou lehce pozměnit například na 4 nebo 6, jako tomu bylo v letošním roce. Co je zajímavé, tak studenti tohoto programu jsou zaměstnanci Ministerstva obrany. To znamená, studenti potom, co úspěšně absolvují přijímací zkoušky, vstupují do služebního poměru a stávají se zaměstnanci. Více informací k tomuto studijnímu programu byste potom nalezli na webové stránce www.vojenskýobor.cz. Kromě přípravy jednooborových učitelů tělesné výchovy nabízí Fakulta tělesné výchovy i sportu vzdělávání učitelů se dvěma aprobacemi. První z těch aprobací je tělesná výchova plus matematika se zaměřením na vzdělávání. Tento studijní program realizujeme ve spolupráci s Matematicko-fyzikální fakultou. Přijímací zkouška je i zde dvoukolová, přičemž v první části jsou talentové zkoušky, které byly výše popsány, a druhou částí je písemný test z matematiky, kde je možno získat 0 až 300 bodů. Další kombinací jsou dvě kombinace, které realizujeme ve spolupráci s Přírodovědeckou fakultou, a to jsou tělesná výchova plus geografie se zaměřením na vzdělávání, a nebo tělesná výchova plus geologie se zaměřením na vzdělávání. U všech těchto zmíněných kombinací, tedy i s tou matematikou, platí, že Fakulta tělesné výchovy a sportu je tou domácí fakultou, která zajišťuje přijímací řízení, kde jsou potom ty studenti kmenově zapsány a kde kromě toho oboru tělesné výchovy a sportu studenti absolvují i pedagogicko-psychologický základ, který je nezbytný pro vykonávání povolání učitele, a obvykle zde realizují i bakalářskou, popřípadě následně diplomovou práci. U geografie a geologie je druhou částí test
z toho příslušného studijního programu, to znamená z geografie, případně z geologie, který je hodnocen 0 až 100 body. Více informací k těmto testům získáte na stránkách partnerské fakulty www.natur.cuni.cz v sekci pro uchazeče. Důležité termíny, které se váží k podávání přihlášek. Přihlášku je potřeba podat nejpozději 28.2.2022. Forma přihlášky by měla být výhradně elektronická. Součástí přihlášky na výše zmíněné studijní programy je i odeslání potvrzení od tělovýchovného lékaře, že uchazeč je schopen zvýšené fyzické zátěže spojené se studiem tělesné výchovy a sportu. Toto potvrzení musí být vystaveno tělovýchovným nebo sportovním lékařem. Nelze toto potvrzení nahradit potvrzením od praktického nebo dorostového lékaře. Tato příloha je povinnou součástí přihlášky. Pro uchazeče, kteří by měli zájem a chuť se na talentové zkoušky připravit, nabízíme kurz celoživotního vzdělávání, který je určen právě pro přípravu na talentové zkoušky. Týká se to tedy studijních programů tělesné výchovy, vojenské tělovýchovy, dvouoborových studií, ale i pro studijní programy trenér, kondiční trenér, případně aplikovaná tělesná výchova. Opět více informací naleznete na našich webových stránkách. V případě, že by vám nevyhovoval termín žádné přijímací zkoušky, je možné nejpozději do 3 pracovních dnů od ukončení řádného termínu požádat o termín náhradní. Je možné požádat ze zdravotních důvodů, z důvodu, že jste například mimo Českou republiku nebo že se účastníte významné sportovní akce. Pokud se vám podaří absolvovat bakalářská studia, tak abyste se stali plnohodnými učiteli, je potřeba pokračovat v navazujícím magisterském studiu. Navazující magisterské programy nesou názvy učitelství tělesné výchovy pro střední školy a ten druhý program, který navazuje na tu vojenskou tělovýchovu bakalářskou, má název učitelství tělesné výchovy a vojenské tělovýchovy pro střední školy. Pro tyto programy je charakteristické zase, že standardní doba studia jsou 2 roky. Opět primárním cílem je připravovat kvalifikované učitele tělesné výchovy. 75% mají tyto dva programy společné, zaměřené právě na to učitelství tělesné výchovy, a 25% jsou potom opět ty specializace. Jednak tedy výchova v přírodě, výchova ke zdraví, a v navazujícím magisterském studiu již máme i trenérství se sportovní specializací, které tedy umožní získávat tu nejvyšší trenérskou kvalifikaci. A fakticky jako specializace se chová i ten studijní program učitelství tělesné výchovy a vojenské tělovýchovy pro střední školy, kdy ta část vojenské tělovýchovy opět tvoří samostatných 25% studijního plánu. V navazujících magisterských programech je samozřejmě možné pokračovat i v těch dvou aprobačních studiích. Příští rok budeme otevírat pouze dvě, a sice učitelství matematiky plus učitelství geografie, vždy tedy samozřejmě kombinaci s tělesnou výchovou. Je to z toho důvodu, že zatím nemáme žádného absolventa tělesné výchovy v kombinaci s geologií.
Tato studia jsou realizována vždy zase s tou partnerskou fakultou. Zde bych chtěl jenom podotknout, že pokud by uchazeč už nyní věděl, že by chtěl dělat závěrečnou práci z geografie, tak doporučí, aby podal přihlášku na symetricky otevíraný obor na přírodovědecké fakultě, který nese název učitelství geografie prostřední školy plus učitelství tělesné výchovy prostřední školy. Vždycky ta fakulta, která je tou hlavní fakultou, tak tam ten student absolvuje ten pedagogicko-psychologický základ a dělá tam i závěrečnou práci. Tyto obory jsou určeny pouze absolventům těch příslušných kombinací v bakalářském studiu. Přijímací zkoušky na navazující magisterské studium jsou tvořeny testem odborných vědomostí v rozsahu bakalářského studia s tím tedy, že v těch kombinacích tělesné výchovy s matematikou nebo geografií máme tak malý zájem, že obvykle bereme všechny uchazeče, kteří splní podmínky, ty základní, to znamená, mají vystudovaný příslušný studijní bakalářský program, tak bereme bez přijímaček. Druhou částí je potom test z anglického jazyka, který je hodnocen 0 až 200 body. Termín písemných zkoušek je až v červnu, od 1. do 3. června termín řádný, 13. a 16. června termín náhradní. Pro úspěšné uchazeče, kteří se začátkem září zapíší do studia, tak každoročně připravujeme adaptační kurzy, jejichž cílem je připravit i úspěšné v této chvíli vlastně již studenty, aby co nejsnáze zapadli do vysokoškolského prostředí a co nejdříve se s tou fakultou dokázali zžít a zadaptovat se na specifikum studia na vysoké škole, potažmo na fakultě tělesné výchovy a sportu. Je potěšitelné, že každoročně se nám zvyšuje počet studentů, kteří těmito adaptačními kurzy prochází. V roce 2021 to bylo celkem 250 studentů prvních ročníků. Ten adaptační kurz se koná ve Starých Splavech v areálu pod Borným v blízkosti Máchova jezera a náplní tohoto adaptačního kurzu je bohatý sportovní program a samozřejmě důležitou náplní jsou i informace ke studiu, které jsou jednak obecného charakteru, ale potom se týkají i těch jednotlivých studijních programů. Pokud vás tato prezentace zaujala nebo zaujaly vás naše studijní programy, určitě neváhejte s podáním přihlášky na poslední chvíli. Budeme se na vás těšit a pokud potřebujete nějaké detailnější informace, podívejte se na naše webové stránky do sekce uchazeči, kde veškeré informace najdete. Budeme se na vás těšit u přijímacích zkoušek a budeme vám držet palce, tak abyste v co největší míře dokázali uspět. Jako vlastně studentka, bakalářka naší fakulty, teď si na magistrovi v posledním ročníku, seš ideálním adeptem na to, aby si uchazečům, tedy maturantům, řekla nějakou informaci, cenou zkušenost, kterou si vlastně nabyla v průběhu tvého studia. Na co by si třeba měli dát pozor, ještě než se vlastně přihlásí na naši fakultu a pak tedy v průběhu toho studia na fakultě. Tak začněme tedy těmi přijímačkami, protože ty máš za sebou vlastně gymnázium, potom liceum, tak jestli bys to mohla přiblížit uchazečům. Určitě, já bych asi začala tím přijímacím řízením, s tím, že je potřeba před přijímačkama začít pracovat na nějaký kondici. Já osobně jsem si zaplatila kurz, který nabízí škola, vlastně pro lidi, co se sem hlásí.
Ten kurz je hodně intenzivní a musím říct, že v mém případě byl hodně úspěšný. Je tam vlastně zahrnuto všechno, co se pak odehrává v přijímačkách, co se jako fyzických testů týče. Mimo ten kurz jsem teda, měli jsme doporučený ještě jako nějaké další aktivity mimo kurz a já jsem chodila teda ještě plavat a běhat, co si myslím, že je jako velice potřebný a to jsou takový jako takový komplexní balíček toho, co jsem dělala a nic jiného jsem vlastně k těm přijímačkám nepotřebovala. Co se týče těch všeobecných předpokladů studijních, tak na to se nedá moc připravit, to je prostě zkušenost už právě z nějaký střední školy, ze základní školy, takže to je hodně o náhodě. A cítila jsi se nějak limitovaná vlastně tím backgroundem, který jsi měla vlastně z té střední školy Gympl Liceum, že jsi říkala, že já jako nemám tu sportovní střední školu, tak může to být nějakou nevýhodou, anebo se to dá tímhle vymazat? Já bych řekla, že vůbec nezáleží na tom, co studujeme jako střední školu. Já teda jsem od malička tancovala akrobatický rock and roll, takže jsem měla vlastně kondici, byla jsem zvyklá na tréninky, měla jsem všeobecný jako sportovní rozvoj. Pro lidi, kteří jako nesportují, tak by to mohlo být limitující, takže určitě dělat něco ve svém volném čase, ale řekla bych, že to není vůbec jako zásadní a že se dá natrénovat před těma přijímacíma zkouškama. Když by se teď vrátila v čase zpět, ale měla ty zkušenosti, které máš nyní, bylo by něco, co by si třeba v prváku udělala jinak, že bys chodila třeba na předtermíny, nebo že by si se učila prostě jinak, nebo si víc užila některé ty kurzy? Naopak, já vlastně vůbec jako zpětně nelituju ničeho. Já jsem si hned v prvním ročníku nasadila takový tempo, což jsou takový tipy a rady pro nadcházející uchazeče, chodit na předtermíny. A nic nenechávat na poslední chvíli, nechat si fakt na zkoušky víc času, než učit se to všechno den před zkouškou. A vlastně předtermíny často vyjdou, takže máte už z poloviny třeba splněno. A chodit na hned první vypsaný termíny a neříkat si, je to se nestihnu naučit. Prostě fakt zkoušet to. Ty zkoušky jsou vždycky jako tři ty pokusy, takže většinou je na to dostatek času. Případně se to dá odložit do dalšího ročníku, což bych teda vůbec nedoporučovala. Mně se to stalo poprvé letos. Ale jinak se mi to nikdy nestalo, snažila jsem se vlastně všechno udělat v těch termínech, co jsou daný. No. Takže já bych zpět nic neměnila a nechala bych to tak, jak jsem to udělala. A co se týče kurzu, tak já jsem si užívala vlastně naplno. To je to nejlepší, to, co tady ta škola vlastně nabízí. Z toho mám největší zkušenosti, nejvíc přátel, nejvíc zážitku. Takže určitě využít jako plnou paletu kurzu v rámci volitelných i povinně volitelných předmětů. A já jsem vlastně viděl, že jsi celkem aktivní na sociálních sítích a měla jsi tam vlastně rubriku, kdy se tě mohli ptát, vlastně chápu to tak asi správně, maturanti, na co se připravit nebo na co si dát pozor při přijímacím řízení na fakultu. Tak byly tam nějaké zajímavé otázky, které bychom teď vlastně mohli tady, nebo by si mohla zmínit a vlastně ušetřit třeba čas uchazečům? No určitě, těch otázek tam bylo plno. Hodně se mě lidé ptali na to, proč jsem si fakultu vlastně vybrala. S tím jsem odpovídala, takže jsem měla vždycky blízko ke sportu a jednou jsme to vlastně vymysleli s taťkou v autě, takže od té doby jsem měla jasno, neměla jsem k tomu žádný jako pádný větší důvod. Potom se mě hodně ptali, na jakým jsem přímo oboru. Já teda studuju učitelství na středních školách tělesné výchovy a mám zaměření aktivit v přírodě. Ten obor mám ráda hlavně z toho důvodu, že je v něm široké vlastně potom spektrum možností, kde se dá využít. Jsou tam různé team buildingy, různé vlastně tábory s dětma, učení tělocviku, vlastně pedagogická činnost. Takže to se mi líbí, jak je to jako využitelný a hlavně mě to strašně baví, protože aktivity v přírodě ty vlastně nabízejí největší spektrum těch kurzů a ty jsou vlastně to, co tady na té škole jako stojí opravdu za to. Mě by ještě zajímalo, že samozřejmě v průběhu toho studia, a ty jsi toho zářným příkladem, je možnost vycestovat do zahraničí. A ty jsi teď vlastně prošla opravdu tím kolečkem, které je přece jenom trošku náročnější a mohlo by někoho odradit. Tak jestli by si vlastně uchazečům k tomu něco řekla a trošičku je navnadila, aby se toho nebáli a na ten Erasmus se přihlásili. Já jsem se teda na Erasmus přihlásila za 5:12, protože jsem v posledním ročníku těsně před státnicema. Rozhodla jsem se kvůli tomu vlastně prodloužit o rok jako studium, což si myslím ale, že není vůbec jako špatný.
proč si neprodloužit mládí, když nám fakulta vlastně nabízí takovouhle možnost vycestování s tím, že na to dostanete stipendium a máte to vlastně skoro z celé části hrazené. Takže to si myslím, že jako určitě škoda nevyužít. Takže jsem do toho šla a říkala jsem si, že když ne teď, tak kdy jindy. Akorát teda to kolečko všech těch papírů, zkoušek z angličtiny a podobných věcí je dost náročný, hlavně tady v té covidové době, kdy plno lidí, kteří to mají na starost, byli věčně v karanténě a já jsem to musela všechno schánět na poslední chvíli a bylo to jako opravdu náročný, měla jsem z toho chutí to vzdát, ale říkala jsem si, když už jsem takhle daleko, tak to prostě nevzdám a stálo to za to. Teď mám díky bohu všechno podepsané a za 14 dní odlítám na půl roku do Řecka, do Soluně, takže se strašně těším a myslím si, že to je zkušenost, která je jako nikdy v životě už nebude a že to prostě může rozvíjet všechno možné, co prostě v životě nám to jako nabízí, takže si myslím, že určitě každý student by to měl využít a možná lituju toho, že jsem to nevyužila už na bakaláři, protože ještě jsem na tom Erasmus sice nebyla, ale už plánuju, že vlastně ten rok, jak budu prodlužovat, takže bych v zimním semestru ještě vyrazila na další, dokud je možnost. Nebo je tam ještě možnost stáží, takže zkusit si třeba někde učit v zahraničí. Proč ne? Já si myslím, že to je prostě možnost, která se jako neodmítá. Takže to určitě doporučuju. A kolečko, obíhání, no, papírování, to prostě k tomu patří a všechno se to dá zvládnout. Já jsem to taky zvládla, takže si myslím, že jako doporučuju. Dobře, já ti moc děkuju. Ať se daří. Děkuji. Já tobě taky. Tak, milí diváci, jak můžete vidět, tak se změnilo kompletně osazenstvo našeho studia a nedarmo se říká to nejlepší nakonec, takže nás čeká teď tělesná výchova a sport a po mé pravici je vlastně dámské osazenstvo ve složení bakalářka Monika Ludlová. Dobrý zdravím, ahoj. Tereza Kučerová. Dobrý den. Ahoj. A jinak tedy jednooborové studium TVSka a po mé levici dvouobor, tentokrát tedy mužské složení a já bych vás tedy s dovolením představil. Je to Jakub Bošek. Ahoj. Přeji hezký večer. A bakalář Josef Podlucký. Dobrý den. Tak a půjdeme tedy na otázky. Já si dovolím dát hned tu první, protože věřím, že většina uchazečů bude mít trošku zmatek, jaký je rozdíl mezi jednooborem a dvouoborem. Tak jestli bych mohl poprosit dámy a asi Moni, tedy tebe. Jo, dobře. Tak já se toho ujmu. Jednoobor znamená, že já vlastně studuju tělesnou výchovu a sport, konkrétně učitelství na střední škole tělesné výchovy a dvouoboráři kluci k tomu mají vlastně přidaný ještě nějaký předmět, třeba matematiku nebo zeměpis. Tak a teď půjdu za tebou, Pepčo. Ty jako dvouoborář, když jsi přemýšlel o studiu u nás na fakultě, tak byla jasná volba, že budeš tedy učitel s nějakým konkrétním předmětem, anebo to vyplynulo až z nějaké situace? No, já jsem hlavně chtěl na FTVS a takhle kombinace s geografií se mi líbila nejvíc. Nejvíc mi to vyhovovalo, nejvíc mi to šlo. Ještě na střední, tak jsem si dal přihlášku tam a rozhodně nelitu. A když se teď chvíli zdržíme u toho dvouoboru, tak tím, že tam je ten tělocvik a je tam v tom případě geografie, tak vlastně to studium neprobíhá, jako to je u jiných programů u nás na fakultě, ale probíhá i na jiných fakultách. Tak jestli bys to mohl trošičku přiblížit? Je to tak. Studium vlastně z 60% probíhá tady na fakultě, na FTVS a zhruba ze 40% pak na Albertově, na Přírodovědecké fakultě, na geografické sekci. A jakou s tím máš zkušenosti? No, já jsem teda nastupoval na tělesnou výchovu a matematiku, protože mě matematika už na střední hodně bavila, ale zároveň jsem byl i vášnivý sportovec, takže tahle kombinace pro mě byla jako dělaná a hlásil jsem se i teda na pedagogickou fakultu, taky kombinace tělesná výchova a matematika a nakonec jsem byl přijat sem, čehož také nelituju a probíhá to v podstatě stejně, akorát s tím, že já těch 40% mám na matfizu a ne na přírodovědecké fakultě. Já si dovolím tedy ještě poslední otázku k tomu dvouoboru, než přijdu na vás, dámy. Mě by zajímalo, jaké možnosti studia toho dvouoboru tady u nás na fakultě jsou? Tak, můžeš. Děkuji.
Tak je to buď matematika nebo geografie. Dřív byla čeština, ale to se nejsem jistý, jestli ještě je. A samozřejmě geologie. Ano, ze zákulisí dostáváme pokyn. Děkujeme panu proděkanovi. Super, díky. A teď půjdu tedy, dámy, na vás. Vy, když jste volili vlastně naši fakultu, tak proč to nakonec nebyl ten dvouobor jako u pánů a šli jste cestou jenom toho jednoho oboru? No já jsem tím dvouoborem teda upřímně ani nepřemýšlela, jsem rovnou jako bych chtěla prostě na FTS a zvolila jsem právě to obor TVS a že bych šla na geografii nebo na matfis, to úplně jsem jako neviděla tuhle cestu, no. Takže prostě jsem zvolila jenom ten jedno obor, no. A Moni? Já jsem chtěla hlavně něco hodně obecného, aby to zahrnovalo všechno možné, takže tak. Dobře, tak já vám děkuju. Tím jsme tak nějak jako uvedli jednoobor a dvouobor a teď si dovolím stran vlastně toho praktického života, toho studia. Vy dámy budete mít přednost, takže se zeptám, když jste vlastně se ucházeli o studium u nás na fakultě, tak co tomu vlastně předcházelo, jak probíhaly přijímačky a zároveň, jestli ty přijímačky jsou jiné než například u trenéra anebo u sportovního managementu? Tak já začnu. Tak já jsem teda nastupovala, když na vysokou školu, když byl covid, takže já jsem se vlastně těch talentových přijímaček vůbec vlastně nezúčastnila. Měli jsme pouze písemné a to vlastně jsou ty všeobecné studijní předpoklady. A právě si myslím, že potom teďkon se to vlastně i ukázalo později, že jsme ty přijímačky neměli, protože to nebylo úplně jednoduché. Vlastně ty jednotlivé sporty a zápočty vlastně plnit, no. Moni, ty jsi to vlastně zažila před covidem, takže talentovky se tě týkaly. Ano, tam... mě se týkaly. Je to sice 5 let zpátky, takže už to mám takový rozmnožený, ale pamatuju si na to samozřejmě. Já jsem musela skládat talentové zkoušky samozřejmě taky psaný z všeobecných předpokladů. Pak byly sportovní hry, tam byl basket a volejbal, plavání, gymnastika a atletika vlastně byla. Takže tyhle ty všechny jsem já musela splnit a bylo to poměrně náročné, ale dá se na to připravit samozřejmě. Na ty všeobecné moc ne, na to nic neexistuje, to jsou prostě zkušenosti už ze střední školy a jako všeobecné vědomosti, ale na ty talentové zkoušky se dá samozřejmě natrénovat kondička a ještě FTS se nabízí kurz, který se dá zaplatit, takže to určitě doporučuji, já jsem ho měla a splnila to účel. Dobře, děkuju. A zeptám se vás, ve chvíli, kdy se hlásíte vlastně na fakultu, chcete dvouobor, tak to přijímací řízení probíhá na fakultě a zároveň na té fakultě jiné? Je přesně to tak? Přesně tak. Vlastně to talentové zkoušky jsou stejné, jak už říkala Monča. Takže atletika, gymnastika, smíčové hry a plavání, z čehož se dá získat 400 bodů a dalších 100 bodů se pak dá získat na geografii, na testu. A vlastně všechno se sčítá ty body a podle toho, podle bodů dosažených se pak rozhodne, zdali se uchazeč přijme nebo ne. A na té matice je to trošku jinak. Tam se teda dělají jasně ty talentové přijímačky z toho samého, ale potom se nepíše test nebo z těch teoretických vědomostí na matfizu, ale píše se tady spolu s managementem, je tam nějakých 6 příkladů zaměřených na matematiku, na nějaké logické uvažování a vlastně stačí splnit, myslím, dvě úlohy a ten student by měl být přijat. Dobře, děkuji. Postoupíme tedy dál. Už jste tedy přijatí. Jaké byly ty první ročníky? Já vím, že jednak před nástupem na fakultu, tak jsou tady různé zácvičováky, seznamováky, tak milé dámy, jakou s tím máte zkušenost a jestli byste tím nalákali uchazeče o studium k nám? Tak já určitě doporučuji se vlastně zúčastnit toho zacvičováku, toho seznamovacího kurzu. Vždycky to vlastně ve 2 termínech a je to super v tom, že vlastně jsou tam všechny obory dohromady, takže už předběžně, když se vůbec vlastně nastoupí na tu školu, tak už se vlastně seznamujete s těma spolužákama, získáváte vlastně různý zkušenosti o těch vlastně našich instruktorů, co tam s námi jsou. Ty pro nás vlastně připravujou vždycky celodenní program, takže se tam určitě nenudíš, ale zároveň je to i zaměřený na to, aby my bychom zjistili nějaké informace ohledně té školy a celkově nám jakoby radí, jak vlastně studovat prostě celý to studium.
Moni, ty to nějak doplníš? Vlastně si to shrnula úplně komplexně, krásně. Já doplním jenom to, že se to odehrává v hrozně hezkém prostředí na Máchově jezeře a mě to vlastně strašně namotivovalo k tomu studiu. I jak jsem tam poznala ty lidi, tak jsem měla vlastně motivaci k tomu s nima na té škole zůstat, fakt do toho dát trochu víc a tak mě to jako odstartovalo, odstřelilo, takže určitě doporučuji, to je jedna z nejlepších věcí. Co se týká vás, tak vlastně krom těch zácvičováků a seznamováků, tak má potom ten váš, tím, že jste dvouobor, tak ještě něco specifického, že se scházíte ať už s matfizem nebo s tou geografií? Tak začneš? Tak já začnu. Tak co se týče, jak víceméně se tak skupina schází spíš s fotovosákama, než se studentama geografie, ale nějaká mezioborová takový sounáležitost tam samozřejmě je. Takže se šerujou se materiály, testy, samozřejmě poznámky, všechno. A taky se chodí společně na různé dýchánky, dejme tomu. Já doplním k té matematice, tam také probíhá nějaký seznamovák, kterého já jsem se tedy nezúčastnil, protože jsem se v té době účastnil toho seznamováku právě na FTVS, ale je tam taky ta možnost a pak je tam taková, řekl bych, velice pohodová skupina lidí. Většinou jsou to taky dvouoboráři, kteří mají třeba matematiku, fyziku nebo matematiku, geografii, kteří tam vlastně chodíme, je to jak kdyby společná skupina, máme spolu ty předměty a vesměs jsou tam velice příjemní lidé, taky si pomáháme navzájem a myslím si, že takhle by to mělo fungovat, no. Dobře. Já věřím, že uchazeče bude určitě zajímat, jak to funguje s praxí. Tím, že jste vlastně učitelé, tak jak probíhá praxe v bakalářském a v navazujícím magisterském? A zeptám se tedy nejprve tebe. Tak já ještě jsem se praxí neměla to možnost zúčastnit, takže ještě nedokážu říct. Dobře, takže Moni, je to na tobě. Oni totiž praxe na bakalářském studiu nejsou, teda pokud vím, tak možná proto. A jsou teda jenom náslechový, kdy se chodíme dívat, vlastně to jsem zažila já, chodíme se dívat do různých hodin tělesné výchovy, na různé lekce trenérské jsme taky chodili, na volejbal, basketbal, přesně na takovýhle různý. A já teďkon ve druháku na magisterském jsem měla vlastně praxe na středních školách, s tím, že jsem měsíc a půl vlastně učila, byla jsem v tom procesu a bylo to strašně fajn, že jsem si to dokázala vyzkoušet, jak to vlastně probíhá. Plno těch studentů pak zjistí, jestli se tomu věnovat chce nebo nechce, protože si to vlastně zažije se vším všudy. A mně se to strašně líbilo a já bych určitě učit do budoucna chtěla. Líbilo se mi i ten vztah vlastně s těma dětma. A jediné, co potom ještě navazuje, tak v letním semestru nás teď čeká praxe na základních školách. Mm-hmm. Kubo, a co ty? Já jsem měl taky vlastně náslechové praxe tady na FTVS a mám za sebou už jedny praxe na matematice, které bohužel teda probíhaly online formou, což mě mrzelo, zase na druhou stranu člověk si aspoň vyzkoušel něco nového a teď mám před sebou ty druhé pedagogické praxe na matematice a za rok potom ty praxe na FTVS. A co se týče geografie, tak na bakaláři jsou, jak už říkala zase Monča, náslechová praxe, jak z těláku, tak z geografie. Plus tam je ještě nějaká asistenční služba, což funguje tak, že se pomáhá tomu vyučujícímu, ale hodinu vede on. A pak na magisterském, tak už v prváku na magisterském jsou praxe z geografie, které jsou pak i v druháku a ve druháku se k tomu přidají praxe z tělesné výchovy. A je něco v průběhu studia, na co byste mohli uchazeče upozornit, co je úplně odlišné, samozřejmě krom toho té výuky na těch školách, tak jestli tam je něco odlišného oproti trenérovi, kondičnímu trenérovi? Moni, ty možná budeš... Já vzhledem k tomu, že jsou to jako nový obory, se kterými nemám moc zkušenost, tak jako se přiznám, že úplně nevím, co je tam přesně rozdílný. Tuším, že je tam, myslím, trochu jiná ta talentová zkouška, že jedna tam není gymnastika, myslím, nebo nevím, jestli to říkám správně. Ano, říkám ano, to ano. Pokyny, no, jasný. Tak asi takhle, k tomu bych řekla já. A co u vás? Samozřejmě ta velká odlišnost je, že musíte vlastně přejíždět mezi dvěma fakultami. Je to pro vás tím náročnější, nebo to naopak vnímáte jako příjemný zpestření? No, náročnější je to třeba v tom, že když se tvoří rozvrh, že se musí zohlednit větší čas na dojíždění, na což máme ale výhodu, že si zapisujeme hodinu před ostatními. Vlastně dvojoboráři zapisují každý zápis předmětu hodinu před, což je obrovská výhoda.
A pak samozřejmě strávíme větší čas v tramvaji, ale zase, když se jezdí v partě, tak to rychle uteče. A zase změníme prostředí, není to tak stereotypní. Já asi nemám co dodat, Pepa to vystihnul velice dobře. Tak a když byste měli poradit něco našim uchazečům, proč by měli případně zvolit právě vlastně jedno obor anebo dvou obor? Tak já dám přednost teď tobě, Teres. Proč by měli na jedno obor, jo? Proč jsi ho vlastně vybrala ty a proč by měli případně jít i uchazeči? No já jsem jako celkově vůbec neměla zájem vlastně o tu matiku nebo o ten geografii, takže u mě to byla jasná volba, proč jít na ten jedno obor. A já nevím, no, pokud ten dotyčný nechce opravdu se vlastně té matice věnovat, nebo pokud opravdu je to fakt matikář nebo to, tak to samozřejmě doporučuji, ale jinak si myslím, že ten jeden obor jako se stačí. Tak, Moni? Já jsem si to vybírala hlavně z toho důvodu, že jsem do budoucna pak plánovala, pokud mě to samozřejmě bavilo, což se naplnilo, že bych učila třeba jenom na půl úvazek, protože k tomu mám ještě svoji firmu podnikání, takže já jsem to hlavně volila z tohohle důvodu, že bych k tomu chtěla třeba dělat ještě něco jiného, což u těch dvou oborářů si troufnu říct, že už potom pak časově nejde zvládnout. Takže z toho důvodu. A ještě, co mě napadlo v předešlý otázce, jak se liší vlastně TVSko, náš obor, oproti těm trenérům, tak vlastně trenéři potom jako ve výstupu můžou třeba trénovat, mají nějakou licenci, ale my jsme vlastně jako pedagogové učitele, kteří můžou normálně jít vlastně učit tělesnou výchovu do škol. Dobře, děkuju. Kubo? Já bych určitě rád propagoval dvou obor, protože si myslím, že učitelů je málo, kort učitelů teda matematiky v téhle době. Takže určitě, pokud vám matematika na střední škole jde a zároveň vás baví sport, tak si myslím, že je to velice dobrá kombinace. To za prvé. A za druhé, já jsem to teda volil i z toho důvodu, že jsem měl trošku strach, když půjdu studovat pouze to TVSko, že nebudu mít uplatnění. U té matematiky je to zcela jasné, že prostě učitelů matematiky moc není a proto bych volil znovu tuhle cestu. Děkuju, Pepčo, ty. No a proč zvolit dvoj obor tělocvik geografie, tak je to podle mě minimálně ten bakalář a pak jsou daleko víc možností s tím, takže kdyby se vám to třeba nebavilo, tak můžete samozřejmě se po bakaláři změnit na samostatný magisterský a jít zase trenérským stylem, anebo třeba přijít na samostatnou geografii, tvořit mapy a vlastně máte daleko víc možností a zjistíte, vlastně po třech letech, co vás baví a tam se pak můžete dále věnovat a uplatnění určitě větší. Můžete si pak vybírat, na jakou školu nastoupit. Úžasný. Já vám moc děkuju. Navíc, jestli ještě můžu pardon. Říct, je to možná, aspoň z mýho pohledu to bylo, že asi jsem neměl tolik tělocviku, což pro mě bylo výhoda. Takže ten, kdo nás slyší a nechce tolik sportovat, tak může jít cestou po oboru. Úžasný, tak to je taková krásná tečka nakonec. Já vám moc děkuju a přeju vám tedy hodně štěstí, Moni, tobě na Erasmu, ať se daří. Děkuji moc. A pro vás, pro všechny, jak jste mohli tam někde dole vidět, probíhá tam reklama na Tour de FTVS, která bude probíhat 18. března od 14 hodin. A na vlastně vaše žádosti a prosby tedy vycházíme vstříc a bude vás čekat vlastně skupinka našich studentů, kteří vás provedou po naší fakultě. A veškeré další info uvidíte na našich sociálních sítích, Facebooku, Instagramu v příštím týdnu. A nyní nás tedy již čeká další vlastně skupinka a to bude vojenská tělovýchova. Takže jdeme na ní a já vám moc děkuji a mějte se krásně. Děkujeme. Díky. Na shledanou.